to znamená, že on se v tuto chvíli dostává do vedení soutěže. Ahoj. Tome, co tam pro promě? Jakou? Slepí mu. Ta modrá. Dodore, proč jsi točil? Jím to takého si čistí. Co? Proč jsi točil? Jím to takého si čistí. Já příště nepočím, ale tu mám. Ale to bylo tak, že